dobrodružný, napínavý, náročný, ale mě to nesmírně naplňovalo a já se ani netajím tím, že mám ráda vlastně jako nečekaný přejezdy a změnu a dobrodružství. Dobrý den, nacházíme se na pikniku k filmu Nikdy neříkej nikdy, kde hrajete lékařku, mohla byste ji trošičku přiblížit? Ano, tak je to lékařka, která má svoje místo nebo našla svoji pozici vlastně na cestách, respektive naše linka se odehrává částečně v Nairobi v Africe, kde se rozhodla vlastně pomáhat místním dětem, místní komunitě, působit vlastně v takovém části jaksi Afriky, jako v takových končinách, které jsou, bych řekla, drsné a náročné a zároveň jí to naplňuje, protože prostě pochopí, že tam je jako její místo, takže zároveň je to žena, která samozřejmě balancuje mezi tímto zaměstnáním, posláním a svojí vlastní rodinou. Takže myslím si, že to je jako docela zajímavá linka, která by mohla být rezonující pro spoustu žen, ať už dělají cokoliv, že samozřejmě každá z nás se chce realizovat jak doma v rodině, tak ve vztahu ke svým dětem, tak zaměstnání. Natáčení přímo v Africe, ale původně nebylo v plánu. Jak jste reagovala, když jste se to dozvěděla? Nebylo to v plánu, bylo to takzvaná dotáčka, když to tak řeknu filmově, ale o to víc mě potěšilo, že vlastně se k tomu došlo jako jaksi k momentu, který je potřebný pro ten film. A byla jsem samozřejmě v šoku, protože jsem si nejdřív myslela, že se za mě dělají legraci, že opravdu poletíme do Nairobi. Ale bylo to fantastický, dobrodružný, napínavý, náročný, ale mě to nesmírně naplňovalo a já se ani netajím tím, že mám ráda vlastně jako nečekaný přejezdy a změnu a dobrodružství. A jak jste se dlouho vlastně na natáčení v Africe připravovala? Musíte jste absolvovat nějaké očkování? To naštěstí nakonec ne, protože jsme došli k tomu, že vlastně tam budeme právě jaksi v komunitě, která tam má to zdravotnické zařízení, že vlastně budeme takzvaně pod dozorem, ale jinak ty přípravy byly spíš jako v rámci textu, protože tam šlo o to, co ona tam zažívá, to znamená, jsme tam letěli s kolegou Petrem Vondráčkem, který tam je vlastně jejím parťákem. Je tam takový, jako ten vztah takový jako nevyjasněný, takže to bylo taky jakoby spíš o tom uchopení jaksi těch dialogů ve smyslu vztahu těch dvou lidí a textově jsem se hlavně připravovala, protože to říkám, byly věci, které vlastně nebyly v původním plánu. A jak dlouho jste v Africe byli? Stihla jste se tam někam vůbec podívat? Byli jsme tam vlastně čistýho času jenom 3 dny, takže s cestou asi 4 nebo 5 a nestihla jsem nic, ale jsem ráda, že jsem viděla vlastně to konkrétní prostředí v tom Nairobi, kdy vlastně jsme opravdu tam byli za Nairobi, v takové prašné vesničce, vlastně skoro v poušti, kde vlastně vyrostla tahle ta škola a komunita a ta poliklinika. A jsem ráda, že jsem tam potkala vlastně místní slovenský ambasadorky, který mě jaksi uklidnili, že kdykoliv budu chtít, takže můžu se přijet podívat jako turistka, že mi pomůžou. A plánujete teď nějaká další natáčení nebo si budete dávat pauzu? Teď momentálně nemám před sebou přímo natáčení, mám nějaký za sebou, ale těším se, měla bych zkoušet v našem dětském divadle s Jiřím Havelkou novou divadelní inscenaci. A čekají mě, to bych chtěla pozvat teda diváky na Shakespeareovské slavnosti. Se připravuji na Macbetha. Takže to se teďka těším, začínáme vlastně už na konci měsíce, takže srdečně zvu na Shakespeareovské slavnosti. No, tak budeme se těšit a užijte si zbytek léta. Taky děkuju, mějte se hezky, děkuju vám. A teď můžu poprosit zase všechny tady na mě.